to je druhá část tutoriálu na háčkovanou myš a jdu vám ukázat, jak na uši. Takže 5 mm háček, žinylková příze a uděláte magický kroužek. Já si udělám jedno řetiskové očko, to počítám jako krátký sloupek a teď udělám do magického kroužku 5 krátkých sloupků. 5 plus 1 je 6. Takže pokud máte jiný způsob, jak začínáte to první kolo, tak musíte začít se 6 krátkými sloupky. Stáhněte magický kroužek a já si spojím ten kroužek pevným okem. A počítáno zprava budu píchat do 5. očka a tam udělám pevné oko. Tak máme první kolo. A druhé kolo začnu hned v tom očku, kde jsem spojovala a udělám první krátký sloupek vlastně druhého kola. Označte si určitě začátek, já si označím to první očko a uděláte 2 krátké sloupky do každého očka. Označím toto očko, to je to první, mám rozšířené první očko a vy takhle rozšíříte každé očko až na konec kola. Takže uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. Tak, na konci kola byste měli mít 12 oček a teď v dalším kole budeme rozšiřovat každé druhé očko. Takže já rozšířím hned to první očko. Hned v tom prvním očku dělám tedy 2 krátké sloupky. Zase označte si. Tak mám 1 krátký sloupek a druhý. V dalším očku 1 krátký sloupek. V dalším očku zase rozšířím. Takže udělám 2 krátké sloupky. V dalším očku 1 krátký sloupek. Takže rozšiřujete každé druhé očko až na konec kola. Tak v následujícím kole budeme rozšiřovat každé třetí očko. Rozšiřujete tedy každé třetí očko až na konec kola, takže si pauzněte video a uvidíme se na konci. Tak a to je celé. Necháte si u těch šedých koleček delší konec, protože to ouško se skládá ze 2 vrstev. A my budeme přiháčkovávat tu šedou vrstvu k růžové, takže potřebujete 2 růžová kolečka a 2 šedá. Tak jdeme na ocásek, beru jeans, růžovou jeans přízi a 3 mm háček. Začnete s magickým kroužkem, já si udělám zase jedno řetiskové očko, které počítám jako krátký sloupek a do toho kroužku si udělám 6 krátkých sloupků, 6 plus 1 je 7, takže pokud má někdo jinou metodu, jak začíná to první kolo, tak udělá 7 krátkých sloupků. A nabírejte takto zepředu, je to lepší. Netvoří se tam potom takový mezery, je to lepší prostě, když pracujete s takovouhle nějakou tenkou přízí, jako je bavlněná nebo nějaký mix bavlny a akrylu nebo akrylová příze, tak je lepší, když nabíráte vlastně ty sloupky zepředu. Tak, když máte 7 krátkých sloupků, celkem vlastně v tom kroužku v tom prvním kole zatáhnete, utáhnete magický kroužek do plných a já si teď spojím ten kroužek pevným okem a to v 6. očku počítáno zprava. A hned v tom očku začínám druhé kolo. A v tom druhém kole vlastně nebudeme rozšiřovat, budeme dělat pouze 1 krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Zase označte si začátek. Budete háčkovat dokola, tak je dobré vědět, kde je ten první sloupek, první očko. A uděláte tedy celkem 7 krátkých sloupků v tom kole. A ten návod u toho ocásku se vlastně nebude už měnit, protože vy budete háčkovat pouze 1 krátký sloupek do každého očka a vy si uděláte těch kol, kolik chcete. Já nevím, jak chcete mít dlouhý ten ocásek. Jo, takže až budete mít
nějakou požadovanou délku toho ocásku, tak na konci uděláte pevné oko a máte hotovo. Ocásek je jednoduchý. Jenom kdo chce, může ho vyplnit třeba na konci, ale já to vůbec nevyplňuju. Není to potřeba. Jo, myslím tím, nevyplňuju to vůbec dutým vláknem. Já myslím, že toto je jasné, takže dál pokračujte sami a až budete mít hotový ocásek, tak vám ukážu, jak na čumáček. Já vám jdu ukázat, jak to má vypadat a já mám ten ocásek dlouhý zhruba 10 cm. Řady vám nepovím, ale asi 10 cm dlouhý. Tak a jdeme na ten čumáček, zase příze jeans, magický kroužek, a 3 mm háček začínám zase s jedním přetiskovým očkem, které počítám jako krátký sloupek a zbývá mi udělat do magického kroužku 5 krátkých sloupků. To znamená, že začínáte to první kolo se 6 krátkými sloupky. Stáhněte magický kroužek do plnejch a já spojím magický kroužek pevným okem a to v pátém očku počítáno zprava. Tak a v dalším kole budeme rozšiřovat každé očko. To znamená, že v dalším kole uděláte 2 krátké sloupky v každém očku až na konec kola. Jo, zase háčkujem dokola, takže je to pořád stejný. První očko si označte, ať víte, kde máte začátek, hlavně začátečníci. A já myslím, že jste si všimli, že já si zaháčkovávám vždycky ty počáteční konce příze za prací. Pro mě je to lepší, pak se to nemusí nějak zapošívat, takže pro mě je to jako zjednodušení práce. Takže kdo chce, tak si rovnou zaháčkujte ten počáteční konec za tou prací. Tak a pokračujte dál, že uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. Na konci kola byste měli mít 12 oček. A v dalším kole musíme opět rozšířit. Rozšířím si hned to první očko. První očko si samozřejmě označte, hlavně začátečníci. A já mám jeden krátký sloupek. A musím udělat ještě druhý krátký sloupek do stejného místa. Takže mám rozšířeno první očko. A v dalším očku udělám jeden krátký sloupek. A toto budete opakovat vlastně celkem 6x. Takže rozšiřujeme v tomto kole každé druhé očko až na konec kola. V následujícím kole nebudeme rozšiřovat, nebudeme zužovat, takže to bude kolo
beze změny a uděláte pouze jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola, měli byste celkem udělat 18 krátkých sloupků, to znamená, že bude na konci kola 18 oček. Tak a jdeme na poslední kolo a budeme zužovat. Já zužuju stylem, že píchám do přední nitky, hned do další přední nitky, naberu přízi, projedu oběma nitkama a dokončím krátký sloupek. Máme zuženo, já zužila teda hned na začátku a v dalším očku udělám jeden krátký sloupek. Takhle budete zužovat až na konec kola, takže zužujeme ob očko. Zužujete každé druhé očko. Jo, takže zase zúžím a v dalším očku jeden krátký sloupek. A to je celé. Na konci si uděláte pevné oko a budeme přišívat takto na čumák, vlastně nad tu vyšitou černou lajnu. Čumák určitě vyplňte trochou dutého vlákna, jo? Než budeme přišívat ten čumák k obličeji, tak vyplňte trochou dutého vlákna ten čumák. Tak, teď jdeme na ruce, vezmete si 4 mm háček, žinilkovou přízi šedou, začnete s magickým kroužkem, já si zase udělám jedno řetízkové očko, které počítám jako krátký sloupek a teď si udělám 4 krátké sloupky do magického kroužku, takže 4 plus 1 je 5, začínáte první kolo s 5 krátkými sloupky. Stáhněte magický kroužek a spojíme magický kroužek pevným okem a to ve čtvrtém očku počítáno zprava. Jo, nespojujeme v tom řetiskovém očku, ale v tom vlastně prvním očku. Tak, teď budeme v dalším kole rozšiřovat každé očko. To znamená, že uděláte v každém očku 2 krátké sloupky. Na konci kola byste měli mít 10 oček. Tak, jsem na konci kola a v následujícím kole budem opět rozšiřovat, ale trochu jinak. Rozšíříme vlastně na začátku a na konci. Takže si rozšířím hned to první očko, udělám 2 krátké sloupky do prvního očka. Mám jeden, označím si. Teď musím udělat ještě druhý krátký sloupek do stejného očka. A teď v následujících 8 očkách uděláte pouze jeden krátký sloupek. A jak jsem říkala, tak musíme rozšířit to poslední očko. Takže teď v tom posledním očku uděláte 2 krátké sloupky. Na konci vlastně tohoto kola byste měli mít celkem 12 oček. Teď v následujících 2 kolech nebudeme rozšiřovat, nebudeme zužovat, takže to budou 2 kola krátkých sloupků. Uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola a celkem ty kola budou 2.
Tak, teď už v dalším kole musíme zúžit. A zúžíme hned na začátku. Zase používám pouze přední nitky. Možná máte jiný způsob, tak si to dělejte podle sebe, ale musíte zúžit. Zúžila jsem teda na začátku, označím si. A v dalším očku udělám jeden krátký sloupek. A tuhle sekci vy vlastně musíte opakovat ještě třikrát, celkem čtyřikrát. Takže celkem čtyřikrát zúžíme v tomto kole. A je to vlastně zúžení ob očko, takže každé druhé očko zúžujete. Možná už je dobrý teď vyplnit tu spodní část ruky dutým vláknem, takže já to určitě udělám. Vyplňte si taky, protože pak se tam budete dostávat hůř. A teď už budeme háčkovat pouze krátké sloupky. Myslím tím, že nebudeme zužovat ani rozšiřovat. Uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola, takže vlastně uděláte celkem v tom kole 8 krátkých sloupků. A celkem si uděláte 9 kol. 9 kol bez změny, 9 kol krátkých sloupků. A úplně stejně uděláte i tu druhou ruku. Tak toto vypadá. Já vyplním tu paži zhruba do půlky, ale ne nějak extra pevně. Nepotřebujete delší konec té příze. My budeme přiháčkovávat ty ruce rovnou potom k tělu, stejně tak i nohy. A vy si prostě jenom uděláte ještě jednu tu ruku úplně stejným způsobem. Tak a určitě vám ukážu, jak přišiju ten čumák k tomu obličeji. Takže já přišívám tou přízí od toho čumáku vlastně steh pod krátkým sloupkem v té hlavě nebo v tom obličeji a pak steh vlastně v očku v tom čumáku. Jo? A našijte ho přesně jakoby nad tu lajnu černou, co jste vyšívali. Je dobrý si ho přichytit něčím, já tam mám zapíchlou jehlu, jestli máte špejly nebo cokoliv jiného, špendlíky. A tímto způsobem obšiju ten čumák dokola. A mně se to nelíbí, jak je to přišité, takže já to zkusím ještě poupravit. Můžete to víc jako přišívat do široka, že jako nebudete píchat do těch úplně prvních oček, ale ještě vlastně o tu řadu dál. Jo? Takže jako úplně přesně vám to nemůžu ukázat nebo nějak vás navigovat, ale prostě tímto způsobem to obšijete dokola. Pak už jen zapošijete ten konec příze, schováte ten konec příze dovnitř té hlavy. Tak, jdeme na přišití oušek. Já už mám jedno přišité. A vy vlastně, než si je začnete přišívat k té hlavě, tak vy máte takový jakoby kruh, tak si stáhněte tady u toho konce
ty ouška takhle pár stehy k sobě, aby to dalo ten tvar. Jo, jinak to bude takovej koláček Mickey Mouse a to nechce. Takže když se stáhnete, bude to určitě vypadat líp. Jo, ale nechám to na vás. Každopádně lepší přišívat s nítí, dvojitou nítí. Před tím přišíváním doporučím určitě přichytit to ucho k hlavě nějakým háčkem, třeba jako já, nebo špejlí, a pak až můžeme přišívat. Tak beru klasickou jehlu s velkým okem, dvojitou bílou nit a budu přišívat úplně stejným stylem jako vždycky. Píchám pod sloupek v hlavě, dělám jeden steh, nechám si vždycky ten počáteční konec té nitě delší, protože já se potom k němu dostanu i s tím druhým koncem a udělám klasický úzel a schovám to potom do té hlavy. Za mě lepší. A teď uděláte steh v uchu. Tak zase jeden z těch podsloupek v hlavě a pak zase do ucha. Tímto stylem budete přišívat a já to vlastně opšu. Já přišívám z obou stran, ať to tam drží pevně. A vlastně je na vás, jestli si ty ouška přišijete, že vám budou směřovat dolů anebo nahoru. Můj syn řekl, že určitě nahoru, že dolů ne, že by to nevypadalo jako myš. Takže já jim mám tak jako spíš nahoru než dolů.
Důležité je pevně utahovat, jinak si to můžete poupravit, jak chcete. Můžete si to víc přitáhnout, můžete to přišít ještě jednou a poupravit. A já si takhle udělám z těch dvou konců uzel, ještě jeden uzel, klidně ještě jeden uzel, kdo chce, a schovám oba ty konce nitě do té hlavy a směřuju je vlastně k tomu krku. Jo? Tam, kde budu přišívat tu hlavu k tělu, tak tam směřuju ty konce, ustřihnu a je hotovo. Tak, celou hlavu máme hotovou a v další části tutoriálu vám ukážu, jak na to tělo, jak na nohy, jak přišít hlavu k tělu, jak na ty oblečky, jak přišít ocásek a bude hotovo. Tak se zatím mějte hezky. Brzy ahoj.